Pojď. Schweppes. Hořká chuť. Osvěžující bublinky. Tradiční tonik. Na ty, kteří dospěli k vlastní chuti. Já to natáčím, víš, ale. Buddy, you're a boy, make a big noise, playing in the street, gonna be a big man someday.
Víš tady, co dělám, ty vole? Co dělám? Kanál nikomu nepomůže. Ty to Schweppes. Hořká chuť. Osvěžující bublinky. Tradiční tonik. Na ty, kteří dospěli k vlastní chuti.
Eko, eko, eko. Čož práce, tak jak se těšíš na závod? Ty vole, dobrý no, jako víš co. Ty vole, ty za nějaký volný, ty jsi zhubnul ty ve svého stresu. Ty krásně na sobě pracoval, kamaráde, ty vole, to bylo strašný, ty vole. Pěkný to máš. Já vím no, to víš no. Dál to hromadu peněz a práce, ty vole. Tak ty jsi v keši, to máš poho, ne? Ty vole, to je ani bota, ty vole. Tak se do toho na spavraky. Ty vole, mi ohoří, ty vole, je to Japan, to ohoří celý. Úžasný.
takhle silný jekci. Kde vám by to udělal? To je už na to bylo. Asi všechno na něco ostřejšího. Jak ho volí! O, to je tma. Dobrý den. Za chvilku se dozvíte, jak nám bude svítit nebo hořet Diona. Tomíka to velice zajímá. Yes. Pičo! Do píči! Kámo! Schweppes. Hořká chuť. Osvěžující bublinky. Tradiční tonik. Ahoj. Na ty, kteří dospěli k vlasům. Ano, dát. Kdo je ten největší zmrt u nás v dílně? Skinhead Cosnaroids. We'll be right back.
protože pak... Co tam je, Honzíku? Tomášku, co pak tam máš? Jak svěží. Já jsem JJ Cashu, vole, a jsem ukázal, vole, co jsem si teď přivez, vole. Koukám na bozošek, vole, jo, víš jak píčo, ne, jo. Koukám, vole, tam takhle ve čtvrtek, vole, ty píčo, Felgiria, ty vole, ne, tak říkám, píčo, jak mu zavolám, ne, vole. Tak jsem mu zavolal, vole, jasný, není problém, v neděli si proto přijeď. Pátek jsem si vzal dovolenou, v neděli jsem vyrazil 4 km za Plzeň a teď čumte na ty parády, píčo, vole, jo. Felgi jako zmrt, ty vole, jo. Kámo, jo, brutality, vole, 18 dílní kola, vole, 18x19, píčo, vole, jo, takže jako, to vlastně ukázat, no, ale byly tam jako i různý problémy, jako jsem to třeba nemohl najít tu adresu, jo, pak tam přijedu, vole, bávo, jako hovado, vole, říkám, to bude on, ty píčo, vole, to bude ten frér, který ty brutální felgy prodává, vole, no, tak jsem je prostě koupil, víš, jak, vole, no, prostě to jsem tam nemohl nechat, ne, píčo, vole. Hej, Audi? Ano, dál. Kdo je ten největší zmrt u nás v dílně? Skinhead Kosnarojc. Já nevím, to bylo asi 2002. Ale to mám na zakrát. Já nevím, to bylo 6.
2020. Kámo, leží na břiše, víš co? Hehehe